vlastně to tady nejde. Hej, co to je? Já jsem si otevřel nějaký multi-inventář a nevím, jak to oddělat. Co Fakt? to je? Jo, počkej, mělo by to být tvrdým I. Jo, přesně to. Tak to veď. Dobře, follow me. Máš fire resistance? Ne, U sebe? ne. Ne? Mám Já ti hodím. mám ohnivzdornost jakože v lektvaru akorát. Ano, to potřebujeme. Dobře. Tady se stala liška travná. Výborně. Já budu střílet s tím bezedným toulecem, když ještě nejsme na drakovi. Jo. Jo, před piglinama nesmíš těžit zlato. Jako tady tohle, co to je? Já ani nepoznám pigliny, nebo co to je. Co je, co Co hodí? prostě... Víš, jak jsou tady tihleti zombie, jakože na No. půl. No tak tohle jsou v podstatě, vidíš, tam jsou oni. Jak ten se zlatým chestplatem a mačem. Jak tam jsou ti dva. Prostě to s tu prasečí hlavu. Ano. Pamatuješ si souřadnice portálu? A jo. 40 200 pade. Já to mám někde vyfocené. Teď je to 40 200 pade. Musíš sledovat okolí, jestli tady není komár a já jdu stavit. No a je tady komár a ty... No tak vy... Utěkaj zpátky. Ahoj. Já můžu. No však já jsem ti to říkal, jestli sleduješ, jestli tady není komár, nevím kam se zdíval. Co teď, mistře? Marku? No. Co teď? Ne, je po mně. Jedno srdíčko, to nedám. Ty jsi ho neviděl, toho komára, nebo proč toto? Ne, neviděl. Běž back. Nepříjemné, tak jdu zpátky teda. Do pytle. Pohoda, taky jsem předtím umřel s dost věcma. Jo. Jak ty chceš, já se s tebou podělím o dračí věci. Ne, v pohodě. To je přesně důvod, Marku, proč jsem říkal s těma diamantovýma věcama, aby jsme ty drači nechali doma, víš? Jo, chápu. Na to nebyl až tak špatný nápad. Takže teď je plán nabrat ti ekvip. Teď já si plán zkusit kilnout toho draka. Jako toho ohnivého. Ano. OK. Tak já se kopu dom, zatím si udělám nějaké diamantové věci. Tam v té jedné čestce myslím... Já už mám věci. Jo, dobré. Co to je? To zochočil? Jo, to je moje kuře. To nevypadá moc jak kuře, to je nějaký... Nevím. Tak po vás. Kam? No, tady máš ten kuře. luk. Tady máš ten luk. Já počkej, jenom chci, aby se sedlo. Dobře. Jo, dík, vzal jsem ho. Ještě jeden šíp, pokud možno. Jasné. Je hodně dobrý. Jsem to říkal. No, Dík. ty jsi to taky sadil před naším. Je tu drak! Kde? Nevím, ale viděl jsem ho prolétnout. Jako tady u nás? Někde jsem ho to viděl. A nebylo to, jak to padá ze stromu? Jo, tam Ne, je, to tam byl je. reálně Ledový, já jsem ho viděl. Já ho vidím teď. To je Zdrej. možná bleskáč.
Proč? Pojď za mnou, do podzemí. Proč? Však se k němu chcem přiblížit, nebo to až za tmy? Jde po nás nebo ne? Myslím si, že ne. Je to ledový nebo bleskový? Co? Ledový nebo bleskový to je? Ledový. Takže teď čekáme na noc. Jo. Ale my nevíme, kdo má přesně to vajco. A myslíš hnízdo? To bude jednoduché. Tam Tam, kde okolo kde letá? letá. Dobře. No, okolo. Sleduju ho šohaja. Tady dělá úplné manévry. Pojď se za mnou dívat, to vypadá srandovně docela. Čekuj. Jo, to je vtipné. Tam dělá úplně 360 lomeno salto, lomeno přemed, lomeno palakotoul. Vidím to vesnici. No vidíš. Ale ten maňáček to trochu zavazí. Kde vidíš To vesnici? nevím, co dělá za trickshoty, ale... Jeho. A co kdyby jsme šli tady na tu plošinu, kam se dívám, a zkusili ho natankovat a tam šli ho fajtit? Jo, ale v noci. Proč? Bojíš se? Já nevím, jestli mě zabije. Může to být možné. Já jdu vykácet ty stromy tady. Máme místo. Bacha, padá strom. Mám zkusit hitnout? Počkej ještě, udělaj radši první přístřešek tady někde. Udělaj tady tu tvoju, víš co myslím. Přežívací zónu, dobře. Přesně tak. Atomový bunkr. Už to kopu. Výborně, já dělám místo. Ty máš bezedný toulec, zkus ho pak trefit. OK. Teď Kde zůstal tam dole. Áňa? Začala noc a ostal dole. Nebo ještě nezačala noc, ale začalo se smívat. Tam vzadu už jde vidět, jak zapadá slunko. Já vidím jeho hnízdo. On má hnízdo tam, že? Ano. Áňucha. Tak jdem se asi pomalu přiblížit, ale on ostal tam. Ne, dívej, on je tam. Sleduj, zas tam lece. A dívej, už jde k tomu hnízdu, Dobré, tak jdem za ním. Ty, Dobře, ale budu muset vykopat znovu tu přežívací zónu. Však jo. Ty, když spadneš z výšky na listí, tak se pod tebou ten jeden blok zničí. Jo. Protože to ani nedává full damage. Počkej, nechoď tam, musím dělat zónu. Jasné, neboj se. Ale... Řekni, až ho můžu natankovat. Číhám mu tady u něho. Zkusím mu dát hnedka headshot. Můžu? Jo. A hned zdrhej. Zdrám. Dal jsem mu 2 hity. Jeden možná do palice. Co možná mohli ty stromy tady vyničit. Tady nemáme moc přehled. Buď je to jako spalý, nebo nevím. Já jdu zničit stromy, on nás možná tolik nevidí. A už jde po mně. Bacha. Drej. Bacha.
Trefil jsem ho. Bacha, zombík. Kámo, ale těch zombíků tu je ranec. Tam je. Dolů. Musím se najet. Vem tu vodu. Já už jsem mu vzal. Výborně. Já tady dělám akorát takové menší místo, když jsme potřebovali se tady víc schovat. Máš ještě torčku jednu? Hodím ti. Kde jsi, draku? On se tam zase číhá. Slyším Trefil tady... Jo. A něco mě hituje. Blbý Kámo. pavouk. Kámo, ale ty trefuješ mě. Tady se to hrozně spawnuje, my to musíme příště možná osvětlit kolem dokola, nebo? Už je tady. Ty. Vlevo mega zombíků, vacha. Pojď back. Za mnou. Já udělám náhradní výlez. Pětka. Kde je? Já ho nevidím. Je tam. Dostal. Zaspí. Další dostal. Teď ho dobře hituje, máme dobrý úhel. Pojď, pěkně. Nice. Jo, Dragon Slayer, je po něm. Poprvé jsem ho dorazil teď já, že? Ano. Nezapomeň lahvičku a dračí dech. Nemám lahvičku. Dobře. Dobrá práce. Tady hodím torchy. Tak, a jde se loupat. Jsou dobře jako z kůže teda. Mám 19 dračíte. Máš krafťák? Silver chestplate. Mám krafťák, nebo ne, ale mám dřevo. Plejsneš ho? Moment, vykraftím ho první. Mám nové jídlo, No vidíš. ale dá ti slou. Tak to. Dobře. Měl by ale spát. Je, tady jsou tihleti maňájové. Škoda, že nemáme eggy, jinak bychom si je mohli asi ochočit. Co ten Iron Golem? A vím. Bacha, je za tebou neplešník. Goleme, dělej něco. On se naštval. Jo, na něho je to dobré. Sejmem toho golema? No, kašlem na něho. Já jdu po něm. Já mám odražení na luku, on se ke mně nedostane. On se k tobě ani nedostane. Protože tam mám odražení 2 nebo 3. Může být maximálně 2. Tak to jo, tak mám 2. To je to pružné lučiště, že? Ano, ano. Co to je toto zas? Jablíčka. Jsou tady i ti gardi. Villagerovští. Dobře. Dobré, tady je další seno, tak bude zásoba chleba. Jo, to je dobré.
Už toho garda asi vidím. Jo, protože má kus a Jo, brání. to je takový villager se zbraněma. Potřebuju dělat. Sorry bro, to jsem nechtěl. A nebudou teď na mě naagrovaní. Mám 56 chleba, kdyby spotřeboval. Co Výborně. hledíš? On na mě hledí úplně. A nic se mu nelíbí. Já si jdu vykopat nahoru. Hej, tady je, jo ne, to je láva. Já už si myslel, že tady něco hoří, takže tady je ten drak a... Aha. Otoč se doprava z tvojí strany. No, Nevím, kam ty doleva, doleva, doleva. Doleva? No, a tam. No nevím, můžeme tam jít, ale bez tak tam... Ne, fakt to je ono, to je ta vesnice, to je ta vesnice. Ty fakt, když spadneš na ty listy, tak ti to nedává damage, by the way. Takže ty si to můžeš tady toto stavit vedle stromu a pak skočit na ten strom, na ty listy. Kdyby tě to zajímalo. A nebo to je tím, že mám lehkost pírka? Nemám, no to mohl. Jen. Já pak potřebuji dělat pořádné enchanty, takže já pak potřebuji těžit na XPčka. Vy ale čekej na mě, čekej na mě. Já vidím tady nějaké černé prase. Jo, to bývá. Fakt, Tamhle to je madu černé je- prase. Jo, tamhle si madu to ochočil. bývá. Vypadá jak já. Já jsem taky docela černý a taky jsou docela prase, takže Follow me. nevím, kde jsi. Vidím tě, stůj. A jdu tím směrem, kterým dokázal. Já zatím těžím štěr, když na tebe čekám. Stejně mám to Hi. štěstí. Čum na to úplně ranec padá, když mám to štěstí. Dík za hit. Já to vidím. Já chci pobrat. Pobral jsi to? No, nepobral. Nepobral, ale... Jo, je to ono. Dobře. Už vidím to ještěrku. Je černý. Pan dráček. A kde jsi ty? No za tebou. A kde jsi ho viděl? Tam v té vesnici. Párkrát zvedne z křídla. Jakým jdeš směrem? Ty jdeš trošku jinam než já. Já jsem na té louce teď. Já to vidím. Já už vidím tu vesnicu. No, tam je ta Máňa. Jdu do té vesnice A teda. mám jednu fire resistance. A nevím, jestli to bude fungovat. Tady vidím něco létacího ve vzduchu. Bacha, Co to je? jo? Nechceme ho naagrovat. Hej, tady je něco létacího ve vzduchu. Kill Je mě to to, po mně. kill mě to. Snažím se. To krade bloky. Bloky? To má v ruce blok a předtím to blok nemělo. Bacha, krokouš. Kill mě. He's dead. Druhý. Za tebou zombies. Co se to odrazilo úplně? Blbá bluďka. Tam je pryč z toho lesa. Jo, ten dům je zdeformovaný Hej, od toho co je to draka. zelená ještěrka tam? Jdeme se jim No to potřebujeme sedla, aby jsme to ochočili. Ale nepřibližuj se tomu. Když to naštveš, tak je to dá KO. Fakt a nejdem to sejmout, nebo to chcem pak ochočit? Nesejmuj to. Slyším nějaké zvuky. To řve on. Ten drak? Bacha, jde po tobě. Střílej ho. Ten ti dá extrémní damage. Střílej jenom toho zeleného, co jde po tobě. Tak toho druhého nestřílám teda. Dobré, tak já už se teda fakt držím dál. Sorry, jsem myslel, že jsou dostatečně daleko, že ho nepůlnu, víš? Je No, kovárna. další scénu já to jdu vytěžit. Co v tom? Nic. Hele, bylo by dobré, kdyby naagroval na sebe toho golema, ten týpek. Dráček. Je tady další chňapík.
Fakt? Víš, kdo to je chňapík? Jo, vím, krokodýl. Já jsem ten chňapík, maličký krokodýl. Kňap, kňap, kňapy, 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 kňap. Našel jsem tu lopatu ještěrku. Výborně. Co to je? Sušená chaluha? A nebo Ano, vypadá to prisměrovatelný jako chaluha. krystal. A co ten krystal? Nehodí se? Na to vezmu, třeba to k ničemu bude. Víc tam je? Prismarinový krystal. To nemusíš brát. OK. Tady je ochočená nějaká fretka. A ten drak tady není nikde, ne? My musíme... Jo, ale pojď za mnou. A ty jsi vystavil. Je tam, je tam. Kde? Asi jde po nás. Ale kde? On je za tím lesem, tam. A tam je. Já ho vidím, já ho vidím, já ho vidím. Kopu dolů. Už ho vidím. Mně už docházejí šípy pomalu. Trefil jsem ho. Pěkně, pojď do díry. Nejdu. Až jak půjde po mně. Střílám po něm. Já jsem ho označil, to už sleduje, vidíš to? Jo, vidím, to je dobré. Jak mám nastavit, aby mě to nestřílalo tyto šípy, ale jako... Nevím. Ale je to máně, že nejde po nás. Změnil jsem inventář. Už jde, Bacha, už jde. vylétává. A? Pardon. Už. Bacha, dolů. Až u fajrasku. Já jsem měl kýbl z vodu a už ho nemám, kde to je? Mě zmizel kýbl bacha. z vodu. Aha, já ho mám totiž místo štítu. To byla dobrá panika. Dávám sem dolů vodu, kdyby náhodou bylo potřeba, jo? Kdyby to zmizlo. Jo, teď tak máme fire fajrasku. Já vím, ale kdyby náhodou, víš jak. Musíme ho jít rychle zničit, sorry, to jsem byl, já jsem chtěl zničit oheň. Tam je, za náma, tam a kam jsme došli. Něco tam killí. Máňucho. Už zletává, bacha. Už letí. Už po nás střílá. Dává ti damage? Ne, Jo, dává. Dává, ale maličký. jo, přesně tak. Tento se hůř trefuje. Já ho nevidím. Bacha, jo, Já jsem se nepatřím. propadl kamsi. On to tady úplně ničí. Jo, to dělá on. To je tady všechno spálené úplně. To bych chtěl nějak... Já potřebuji tady dělat takový vedlejší východ zase. Jo, počkej, taky se najím. Mě to úplně zavazal, to jak tam vidím ten oheň u mě. Je nad vesnicu. On nejde trefit normálně. Teď dostal hit. Viděl jsem, zase. Bacha, fireball. Vidím. On mě zhodil normálně do země úplně tady. On mě chytil. Helpa me. Teď už dává damage, potřebuji se schovat. He's dead. Ty brďo. On mě normálně chňapnul. Rychlo se nést. Akorát zmizel fire resist. To bylo ideální načasování. Jo, to bylo. Akorát my jsme to možná neměli fajtit, když nemáme ty lahvičky, že? To je trošku poděl, nebo ne? Ne, v klidu, ono by to stejně nešlo nabrat. Dobře, tak ho pojď stáhnout z kůže, ne? Jo, první se vyspěme. A co když zmizne? Ne, pojď sem, on třeba zmizne. Pravda.
Jde se stahovat. Pojďme, stáhni ho z kůže, udělaj tady leatherworking. To můžeš i ty. Stačí to. Musím vyvádět blbosti, takže tebe. Vyhoď věci, co nechceš. Tebe. A když tak můžu něco vzít, já mám ještě místo v inventáři trochu. Tak Co zlehka. dělá to Fire Dragon? Co to udělá? Zapaldu. Máš vodu? Ne, A už pojde. ta voda je dole. Tam někde. Uh, Dobré, tak teď jdem asi zpátky. Nebo jdem se vyspat a jdem zpátky domů, co? jdem. Ale jsem rád, že jsme ho kilnuli. To je dobré, no. Teď budeme moct udělat zas další armory, že? Ano. A nějaké zbraně? Na to potřebujeme. Na to nám chybí jedna věc. Jaká? Dračí? Vidr skeleton kosti. Dobře. Na to potřebujeme tu fortresku. Jo, jasné. Ty jsi mi to říkal, ale já to vždycky zapomenu. Spím. Dobré. Utěkám dom, jo? Minus 100 a 900, takže tímto směrem. Fičím dom jako závod. Tak. To bylo dobré, ten ohnivý byl už těžší, že? No, tenhle už byl těžký. To chce Nebo fakt jako by uvolnit, byl jo, otravný. jo. Mně i když to nedávalo damage, ale všude to hořelo, tak mě to úplně zavazalo na té obrazovce. Nevím. Ale dobrý nápad byla ta fajraska. On nám skoro ani nedával damage. Výborný. Mně přišlo, že ten oheň dával 0 damage, že ten oheň vůbec nedával damage, že jenom když tě hitnul. Já vím. Ale Mě když pak- chrylil, tak to dalo trošičku. Ale ke konci jak nějak chňapnul, to už mě dobře ubývalo. Já jsem jednu chvilku měl, já nevím, ale třeba čtvrtku HP, no. Možná menší půlku, teď nevím přesně, ale vím, že už jsem měl fakt Ale míň, měl no. už málo životů. Jaké jsou to vlastně souřadky? 900 minus 100? Myslím si, že je obráceně. Minus 100 a 900. OK. Počkej. Já jdu špatně, ale... Podle mě to je 900 minus 100. Já jdu úplně jinam, kámo. Já jdu na minus 100 900. Ne, to bude 900 minus 100. Fakt? A do pytle. Asi to bude 900 minus 100. Nemůže to být 900 minus 100. Je to 900 Dobře, minus 100. dobře, jdu na 900 minus 100, ale myslím si, že není. Odpojím se, jo? Proč? Jdu totiž na záchod. Dobře. Na jakých si souřadkách? Jdeš na 100, teda Trošku 900 minus 100? Jdu, trošku jsem se zamotal. Prosím, že po mně nepůjdou ti zelení. No možná Hej. mám v nějakém tom C. Jenom chci říct, že srdce, takže to maso z toho ohnivého draka, je pokud nejlépe, když jsi ve vodě. Ona ti to nic neudělá. Normálně tě to zapálí, ale ve vodě ne. Dobře. GG. Já jsem naletěl na nějakou ještěrku. Na kterou? Nevím, ale z ničeho mi začala dávat poison. To je naga, to je naga. Zdrhej. Já už Ta zkusím- obývá hory. Fajtím tu. 200 minus 355 je dračí hnízdo. 200 Dobře. minus 350 je dračí hnízdo.
Mám to zapsat asi, že? Ne. Kámo, to vydrží úplně hrozně moc. Vypadá to, že pokud najdu včelin, Dal jsem to, je potom. já vidím draka. Ale alpského, ten je míru milovný, dokud ho nehytneš. No vidíš. Mám 14 hydrafang, to byla nějaká hydra, Marku. A i česty jsou to, ale je tam jenom... Rychlo nabíjení 2. Nerozbitnost ochrana 3. Je škoda, že tu není včelí hnízdo. A já nemám vlákno. Já mohu Marku. mít už draka. Marku, vyfoti No? souřadnice, zmáčkni F3 a pak F2. Jakože to draka? Ano. Hej, tady je Dobře. nějaký meč. Meč zavodnutý v obsidiánu. Dělej, vem to, to je Mám Excalibrus. Dává Excalibur, 30 mám damage. Vem to. Zkus to Wow. vytrhnout. Mám Excalibur. Pěkně. Takže teď 30 damage dává. To vidím. Ale já jsem s tím naspídovaný. Hej, já jsem úplně mega rychlý. Víš, co Nevím, jsem našel? Nevím proč, ale si to tím Excaliburem. Co jsi našel? Kyklopovu vejsku. Tak to jo. Od poklopu, ku poklopu, kyklop koulí koulí. Umíš to říct? Kyklop koulí. Od poklopu, ku poklopu, kyklop koulí koulí. To nedokážu. Od poklopu ke poklopu. Od Kyklop poklopu koulí ku koulí. Vidíš? Hej jo, já když mám ten Excalibur v ruce, tak jsem nasfeedovaný úplně. Husté. Tak to je very good. Je. To druhé mám minus 100, takže teď musím dojít na 900. Takže tímto směrem teda. 900 minus 100. 900 minus 100 říkal jsi, jo? 900 minus 100, ano. Podle mě to je minus 100 900, ale uvidíme. Možná máš recht. Nicméně teď už jsou cestovatel s tím Excaliburem. Ale ten Excalibur je celkem vzácný, jako. To věřím. To bylo tam za tu hydru. Já když jsem hrával v kreativu, tak jsem ho viděl jen jednou. Hmm. Začíná noc a já jsem tady v lese. To Ještě je jsem si docela- vyfotil souřadnice Pillager Outpostu. Ale ten Dobře. Excalibrus, ten si klidně vyenchantuje, protože 30 damage je hodně. To je hodně dobré, to je hodně dobré. Hlavně to dává i speed úplně. Jako co to dává ještě? Speed a super rychlý, úplně hrozně rychlý. Kolik to dává speedku? Není to tam asi napsané, nebo je? Není to tam napsané. Ale prostě jsou extrémně naspeedovaný. Jakože třeba nevím, dvakrát rychlejší jsou možná. Aha, to je hodně. Hej, Možná já i jsem, víc. tak, já jsem asi 300 bloků od domu. Já si Hej, stejně ale myslím, já že- jsem tady ještě nikdy nešel, takže jsem našel Kyklopovu vejsku, ještě Však dráčka, víš který proč, je míru já vím proč jsi tam ani nikdy nešel, protože to není 900 a minus 100, ale minus 100 900. Já bych měl být teď taky 300 bloků přesně od našeho hausu. Jako je mě to tady povědomé, ale nevidím ani žádnou torčku. Mně to tu Marku? taky povědomé. To je minus 100 900. Fakt je to minus 100 900. Myslím si, že jo. Chvilku jsem se lekl, že jsem šel špatným směrem, ale nakonec ne. Hej, ale my potřebujeme získat včelí úl a vlákno. Víš proč? Minus 100 900. Proč?
Protože to je trochu divné, to ochočování toho alpského, ale prostě to funguje tak, že včela, která už má plný jakože zadek pilu, tak už má letět do úlu, správně. Ale ty ho ochočíš tak, že tu včelu vezmeš na vlákno a dáš mu ji k obličeji a on ji sežere a bude to. Bum a je ochočený. Jo, Hej, ale Počkej, pokud ty jsi ho říkal ochočíme, 900. tak budeme... Počkej, možná to je 900 minus 100. Možná to je 900 minus 100. Čuješ? Já čuju. Tak schválně. Excalibur dal zombíka na ranu. Pěkně. Bez Ubral krytu. se mu durabilita, ubrala se. Ne, až teď. Zabil jsem 2 zombíky a 2 pavouky a až teď se to ubralo. Ty jsi šel správně. Že je to 900, že teda minus 100 900, že? Ano. Jsem ti to říkal, kámo. Už od začátku jsem to říkal. Ale to nevadí. Já teď Nebo jdu to je ani- minus 900. Ne, je to 900 minus 100 podle mě, fakt. Ale dobré, já mám druhé minus... Počkej, proč je to? Počkej, co? Hej, kámo, toto je divné. Já mám ty souřadnice nějaké... 900... OK, já jdu prostě tímto směrem, já jdu teď už jenom rovně. Já Teď ty už jsi jdu našel jenom rovně. Excalibur, což máš hodně dobré. To ti dává Je dobré dobré. boosty. A jestli chceš, klidně ti ho dám. Ne, nechci ho. Dobře. Ale hlavně, neberme ho do nedru. Dobře, Protože nechci, aby se stalo to, co mě. dobře. Jako věřím, že kdybych měl ten Excalibur, tak toho draka na blízku docela pohytuju, toho fajráka. Jo, to jako jo. Až ho budeme platit toho na blízko. Jo, ale my jak se vajdeme Tož kdyby mě chňapnul, víš co, jako. Bych ho fajtil lukem, ale kdyby mě náhodou chňapl, tož vytáhnu Excalibur. Hej, já nevím, vlastně to přijde, ale přijde mě, že ani tolik neobírá hangru. Není možné, že to je fakt úplně OP. Víčka na ranu. Je to možné. Je to možné, protože ono to je jako hodně vzácné, ten To Excalibur. věřím. Hej, dal jsem aj víčku na ranu. Jo, mám draka. Rozdal? Mám červeného draka. Počkej. Má ruce. Nevím, vidím jenom kousek. Prostě červený drak. Vyfoť si souřadky, protože Mám. pokud je to královský červený, Ne! chrlí modrý oheň, Počkej. pokud chrlí modrý oheň, Souřadnice tak jsou zdrhej 100 a minus 100. Nevím, ale je červený. Jdu pryč, on spí. Dobře. Větší šance je na fire, ale pokud si myslím to, co to je, tak máme extrémní laky. Že pokud je to, co si myslím, Dobře, vyfotil jsem to. tak jsme Je to našli nejvzácnějšího z draků. mazané, je to 100 a minus 100, takže tak. Můžeš si jít vyspat? Nemůžu. Můžu za chvilku. Mám u sebe tu postel? Nemám, musím vykraftit. Potřebuješ, abych šel teď spadnout, to může být aj za chvilku. Jestli chceš, tak se můžu zakopat a udělat to. Pokud možno, tak jo. Jdu na to, dobře. Nebo ne, nedělej to. Dobře, tak nedělám. Tady je milion grevlů úplně. Tady je grevlové místo úplně. To tu potěžím. Hej, to je úplně mazané, když dávám mobky na ranu. To je teď úplně, se bude easy farmit někde třeba v jeskyních nebo tak. Puzzle, bro. Hej, ale doufám, že to je královský červený. Nedivil bych se. Ale on je jako extrémně vzácný, jako. A kdyby to byl on,
tak se ho budu chtít zachočit. A já vím jak. Hej, ale kdyby se mě to povedlo, tak bych byl strašně happy. Ale nesměl bych dělat fight versus fight. Jak jako? Jakože dráček versus dráček. Jasné. Protože královský červený je sice strašně silný, ale přijde mně, že má strašně málo životů. Hmm. Je ale škoda, že nevychrlil na něco. Protože on spal, víš co, já jsem mu nechtěl nějak to... Nevím. Ale jakože škoda, že třeba na něco škoda, že třeba ho neviděl chrlit, protože kdyby chrlil modrý oheň, tak by to byl královský. Kterého bych extrémně chtěl. Ale i ten alpský je hodně vzácný. Mazané. Ale hustárno, no. Fakt je to nabušený meč, ještě ten speed. To udělá ranec. Ukážeš potom? Samozřejmě, hodím ti ho a můžeš si s ním tam dělat, co chceš. Hej, ale jako... Hlavně ten speed, prostě to je úplně husté, víš co, to je jako... Já vím, navíc, hele, abych řekl pravdu, tak No. královského červeného s tím Excalibrem jsem viděl jen jednou přírodně spawnutého. Ale alpského jsem viděl teď poprvé. Dobré. Co? Počkej. To není 900 minus 100? Co? Já byl na těch souřadkách a bylo tam velkého. Já jsem teď na 900 minus 100 a není to tady. Počkej. Já se jdu zakopat a jdu to zkusit najít ve screenshotoch někde. Momentík. Mám vyfocený i ten... Minus 100 900 marku, jak jsi tam mohl být? Je to minus 150 900 to je. Ne, já byl na 100. To je ale Já byl jedno, na 100. když si 50 bloků od toho, tak to musíš vidět, ne, ty maniáku. Já věděl, že mi to je povědomé. Počkej, takže je to kolik? To, co jsem říkal celou dobu od startu, minus 100 900. Nevadí, aspoň jsme našli toho draka, takže to je v klidu, že jsme to prozkoumali, takže to není k ničemu. Takže úplně v pohodě. Takže to bylo vlastně dobré. A navíc já mám stejně ten Excalibur díky tomu, takže ještě, že tak možná. No, to je pravda. Takže ještě jsi to poplétl tam, ty souřadky. Nebo jako poplétl, jako že jsi A smyslel, já že to našel je k tomu Alfína. Já našel alpského. Ano, přesně. Ale aspoň jsem rád, že to vypadá, že mám aspoň trochu pamatováka, že jsem si to pamatoval. Aha. Protože kolikrát A já jsem rád, co? Hej, ale škoda, že tam nebyl včelín. To je úplně neuvěřitelné, ten Excalibur. Fakt, jak si tady fičím. Je silný, no. Ale já myslím hlavně to cestování, jakože to, že jsem fakt naspídovaný. Já jsem možná fakt i víc než 2x rychlejší. Já už vidím ten Pillager House, nebo co to je ta věž. Že? To je Pillagerácka, jak jsou tam ti maníci s kušama. A on klidně ve fajti. Ale ne fajti toho s vlaječkou. To se mě asi nechce fajtit teď. Nebo chce? Okay. Ale Já já vidím sloupa. bych to vyfajtil tak s tebou, víš? No. Vidím sloupa. Já to vyfotím souřadky. A už po mně jeden jde. Schválně ho zkusím jednou zhitnout. Dobré, dostal na hit, ale dostal kryt, jo. One shot? Jo, ale bylo to kryt, takže kdybych nedal kryt, tak možná to ne to. Ale dobré. Já tady jsem... Hej, tady jsou bugle ovce, oni byli 4 ovce v sobě. 5 dokonce.
Pojď ven. Usain Bolt. Usain Bolt. Hadíš? Máš ho tam. Počkej, proč jsou furt rychlí? Go. Ne, dobré. Obrovský meč. Vypadá obrovský. Co to je za spítku? Mám čapnu tě? Nedělaj to, nedělaj to, nedělaj to. Vidíš, ještě jsme si to uvědomili, na to musíme dávat bacha, aby jsme se omylem s tím nehytli. A zrovna když jsem cestoval tolikých bloků, tak se mi to hodilo, ne že ne. Všecko to zatím dalo na rano, aj víčku. Já mám Šel bych 63 to možná levelů. já testovat na nějakého z draků. Já mám 63 levelů. Nevím, jestli je to z těch draků, anebo z té hydry, ale až teď jsem si to No všiml. to je bez tak z těch draků, však já mám level 21. Wow. Ale že mám 63, Ani to víš, to je nevím. hrozně moc. Jdu si enchantovat. Běž, já pak jdu taky enchantovat. Marku, ale už budeme za chvilku končit. Hrajem hodinu a 36 minut. Udělaj si tady, dodělaj si a konec. A nebo jestli chceš, ty si ještě klidně hraj, ale já už končím, kamo. Excaliburs. Můžu jenom zkusit na zombíkovi? Jasné, běž toho zkoušet klidně, však pak něco to, v pohodě. Protože jsem na to zvědav. Dobré, já jdu avkovat, tak si klidně hraj, Marku. Já ti řeknu, až budu končit. Hej, V Jánovom Co je? evangeliu 15. a kapitole ta spítka je myslím napis... platí i chvilku potom, co ten Excalibur pustíš. Však jo, já když jsem ten Tak. Excalibur vyhodil, tak ještě chvilku jsem měl ten speed. Vidím, že jsi už tady rozhodil ty dračí hlavy. Je to tak silné. Však je to úplně hrozně, hlavně i ta speedka je hrozně dobrá. A nevím, jestli se mi to zdá, ale přijde mně, že i ten hunger ubírá míň. Protože protože jsem furt sprintoval a skákal a normálně přijde, že se musím co chvilka najest prostě a s tím ne, no. Takže fakt to je husté nabušené. This. Jo. Ta speedka je fakt ale mazaná. Já líbuju, jo? Livuješ? Dobře, tak jo. Nebo chceš jít ještě na něco? Ne, nechci. Konec už. Dobře, Mám čau. skoro 2 hodiny, to už je dost na mě. Jo, čau. Ahoj, dobrá práce, sranda to byla. Jo. Zítra můžeme klidně dát taky možná pravděpodobně. Jo, dobře. Tak jo, Čau. zatím ahoj.